Nacházíme se na instalaci bateriového úložiště ve společnosti TON, uloženého 20-stopém kontejneru, a v tomhle videu se na něj blíže podíváme a detailně si ho projdeme. Co se týče dispozice, standardně se využívá umístění na betonové patky s podpěrnými body na 3 místech. Přívod vlastní spotřeby je umístěn ze spodu. Kontejner se obsluhuje pouze zvenčí, přičemž střídače a bateriové moduly jsou fyzicky odděleny přepážkou. Jedná se o vzduchem chlazený systém, kde baterie a střídače mají vlastní ventilační okruh. Výfuk ventilátorů se nachází na kratší straně kontejneru. V případě tohoto systému nejsou přílišné nároky na manipulační prostor okolo kontejneru. Jednotlivé moduly váží zhruba 115 kg a není tak potřeba těžké techniky pro případné servisní úkony. Bateriové moduly jsou poskládány do takzvaných racků, kterých je v kontejneru celkem 10. Každý rack disponuje svojí BMS-kou, která je poté dále součástí nadřazené sběrnici dat. Střídač má výstupní napětí 400 V a skládá se z výkonových modulů. Celkový výstupní výkon tak lze modulárně sestavit. Součástí kontejneru je víceúrovňový požární a hasicí systém, včetně detektorů kouře a plynu, integrovaného zhašecího zařízení, výstražných a poplašných signálů. Řídící jednotka Watstor je umístěna v rozvaděči spolu s pojistkami, převodníky a sběrnicemi.